Agentura pro podporu podnikání a investic Czech Invest radila v Litoměřicích v prostorách městského úřadu podnikatelům, jak efektivně investovat do svých projektů. Státní příspěvková organizace podřízená Ministerstvu průmyslu a obchodu pořádá obdobné semináře po celé republice. Dnešní seminář je určen pro malé, střední i velké podnikatele. Mohou zároveň přijít i představitelé obcí, aby se dozvěděli, jak financovat své záměry podnikatelské nebo i obce své investiční záměry v obcích. Spolupracujeme s většinou měst, velkých měst, nyní začínáme spolupracovat i s menšími obcemi s pověřeným úřadem, takže budeme navštěvovat i je. Možnost poradit se s odborníky z Czech Investu využili i zástupci litoměřické společnosti Henlich. My jsme přišli z Henlichu probrat naše investiční záměry, respektive vývojové záměry. A chystáme zase další vývoj, jednak na manipulátory s leteckými motory a ještě něco do free e-mobility. Po novém roce se Czech Invest s radami vydá do Úštěka.